Společnost FOPO, dealer Ford, přichází na trh s horkou novinkou, s Fordem Transit Custom v sanitním provedení. Vůz vyniká nízkou spotřebou pohonných hmot a minimální hlučností. Tato evropská a česká novinka je určena k převozové službě pacientů. V Pelhřimově je nyní ke zhlédnutí a k otestování první vůz v tomto provedení. Zvu všechny zájemce dopravních zdravotních služeb Červených křížů, nemocnic, aby si k nám přišli tento vůz otestovat a vyzkoušet.